Zpěvačka Dara Rollins před pár dny oslavila 45. narozeniny, i když rozhodně na tohleto číslo nevypadá. Přesto si Dara žádnou honosnější oslavu nepřála. Vlastně tohle životní jubileum ani neslavila. Prostě já normálně od 7. prosince vlastně jsem tak jako převracela ten diář a zjistila jsem, že mám první volný večer až 20. Takže oslava mě ještě čeká. Co děláš po těch večerech? Ty pořád pracuješ? Ano. Každý večer? Každý večer. I přes den, dokonce i v neděli. Prosinec je vždycky takovej, protože moje práce je v podstatě práce kočovnická. Máme opravdu každý den vystoupení, někdy i dvě, i tři. Doma si tak Daru neužije ani její partner Patrik Vrbovský, ani 9letá dcera Laura. Musím teda říct, že v prosinci je to taková míječka. I s Patrikem si vždycky voláme, kde seš? Já jsem na dálnici. A kterým směrem? Já jdu ze Slovenska. A já jdu na Slovensko, tak zítra. A zítra se zase. A takhle je to pořád. No. Oslava tedy Daru čeká těsně před Vánoci. Velkolepou párty ale neplánuje. Spíš bude malá, ale já to neorganizuju, já bych ji ani nedělala, jako každý rok jsem to chtěla tak jako nenápadně, víš, projít, přejít, jak se to řekne česky. Vyšumě, nechat to vyšumě. Tak, děkuju, ale nebylo mi to dovoleno, přeci jenom jsou to takové trošku kulatiny. Ta pětka má takový bříško kulatý, tak se asi patří jí oslavit. Nějaký dárek, který by se přála dostat? Já si fakt přeju, spíš než všechny ty materiální, protože ty si opravdu jako víceméně můžu koupit. Naštěstí, tak spíš mi jde o tu takovou, jakoby ty věci, co si za peníze nekoupíš. A těch mám dost, mám super kámoše, mám zdravou, krásnou rodinu, vztah a všecko tak nějak jakoby funguje. Jestli tohle vydrží, tak to je moje největší přání. A když už jsme u těch dárků, zpěvačka přiznala, že ty vánoční nakupuje už od ledna. To, co kupuju, nemá cedulku, že to je vánoční dárek. Oni se z nich ty vánoční dárky stanou, tak časem. V tom prostoru, do kterého je ukládám celý rok. Ale některý si prý pak i necháváš. To již, občas ty dárky se líbí mně a pak si řeknu, že to je hezká kabelka, to si nechám. Takže tak, ale pořád tam toho zbývá dost. Eva Fraňková, Prima FTV.